měl říct, co to je formální oblečení, tak bych začal hledáním synonyma. Formální pro mě může znamenat současně třeba oficiální, nebo slavnostní, nebo společenský. To znamená, že formální oděv by měl zapadat do téhleté atmosféry. Trošku níž bradu, super. Člověk tím formálním oblečením dává najevo i jakousi úctu k té události, které se chce účastnit. Když žil ve vztahu firmě Blažek, je pro mě oblečení na volný čas, ale ve společnosti. Kdy zákazník chce stále působit reprezentativně. Základem toho outfitu jsou vždycky kalhoty, v tomto případě jsou to džíny. K ním si zákazník může volit buď košily nebo polotriko a dál se může vrstvit sako nebo svetr, ve finální části bundu nebo kabát. Co je to informál? Je to moje oblíbená část kolekce, protože je to stále velmi reprezentativní oblečení pro člověka, který má raději pohodlí, nechce nebo nemusí nosit oblek a proto může variovat jednotlivé separátní kusy oblečení. Proužek nebo puntík? Je to kolekce, ve které převládá vlna, kolekce, kde si můžeme hrát s doplňky a určovat tak míru formálnosti, kolekce, kde si ten zákazník zvolí vhodný styl ku příležitosti, na kterou se chystá. Thank you.